pojedeme na Strin. A proč jedeme na Strin? Protože u Strinu leží jezero Loen, jezero hrůzy. Ale nejdříve se podívejme, jak stavíme trola. Můžete troubit. Můžete to otroubit. Tak a všichni se vrátit hlavně. A to je to jezero Loen. Zde se nachází a my právě tam přenocujeme a tam si řekneme všechno další k tomu potřebné. Tak tady vidíte domečky, skanzen. Nádhera, co? Když jsme ráno vstali, řekli jsme si druhý den dobrý den, tak jsme zjistili, že autobus byl pořádně zabezpečený. A proč asi? No, protože ráno, když jsme se šli mít i do Bystřin, tak jsme nalezli usvědčující materiály, a sice v podobě dvou desek pamětních, které byly zasazeny do této skály a pojednávaly o těch dvou katastrofických událostí. Tak ještě pohled na jezero, otočit se čelem vzad a půjdeme. Vidíte, jak je tam v tom jezeře? Jako by se řeklo pevnina, jo? To je tam napadáno. To je tam napadáno z těchto skal. Tak. Tady jezero končí a my budeme pokračovat směrem na ledovec. A ledovec je přímo v klínu sevřen zase takovými to masivy. Vidíte? Vidíte jej uprostřed? Tak prosím. Tak takovéto skály svírají ledovec a takovéto vodopádky. Prosím. Večer sám na tebe vzpomínám do očí. No, řeknu vám, že je to překrásné. Hlava se vzpomínkou za maminkou až zatočí. Častokrát se dívám do vzpomínek zpět. Ani se nechce mluvit. To je pohled zpět do míst, kde je někde náš autobus. Tak odtud jsme vycházeli. A já jsem si zase touto melodii musel vzpomenout na domov, na rodiče a na všechny ty, které mám kolem sebe. Jací my jsme to mravenečkové proti takovýmto masivům. A jenom láska jednoho k druhému nás může držet a být možná ještě pevnější než to, co je zde. To, co je zde rozházeno. To, co zde svým způsobem čas hlodá. Ale naše duševno a krása, krása lidského čistého citu a vztahu člověka k člověku je daleko, daleko pevnější.
zpívala. Sama, sám tvé ruce zulíbám, v rukou tvých teplo je mi, tiše se nimi usínám. Poslední, než den se rozední, na mne jen malinko, má maminko, zas pohlédni. Tak aspoň malinkou vzpomínku do této krásy. Ledovec je ledovec. A podívejte se, když člověk má cit k přírodě, jak dokáže i pro svoji potřebu dělat věci, které jsou hlavně potřebné v přírodě. A znova to zdůrazním. Přírodě, kde člověk je součástí. Představte si, že takovouto krásu dokáže lavina takto poničit. Jo, lavině nezůstane v cestě nic ušetřeno. A nějaké betony, železa, kolejnice, to jde všechno stranou a mostík se musí postavit znova. Vidíte? Taková traverza, jak párátko je odhozeno. A vody se pode mnou jenom valí. Ale čisté vody. Žádná chemikálie. Krása. A je čas se vrátit na zpátek. Tak pojďme, viděli jsme a rozdávejme to, co jsme zde načerpali druhým. A podívejte se, jak obyčejné hřbitůvky tu jsou, co vlastně člověk potřebuje. Nic, hlavně hezkou vzpomínku a ne mohutné pomníky a hrobky. Ale což, takže pojďme se podívat po té již teplejší přírodě. Už jsou zde zase stromy a je zde také voda. A teď dávejte pozor, co dokáže být na takovéto řece za krásu. Restaurace. Vidíte? To byste neřekli, že to restaurace totiž je. To je přímo skanzen. Takovouhle restauraci bych si představoval také zde někde. V roku 1889. A vy pořád nevěříte, že to restaurace je. Skutečně to je. A paní majitelka pozoruje, uklízí. No a my si prohlížíme. A protože jsme v Norsku a norské lidové umění, užité předměty potřebné k žití, tak norská hudba k tomu pasuje. A pod okny už tam záruje vidět.
že se tam cosi balí. Je vodička, co? To jsou peřeje. No. A my kousek odtud jsme nocovali. A díky té romantice jsme také my založili oheň tam, kde jsme spali. Tak to byla romantika zase na tom našem kempu, na tom našem odpočívadle. A šli jsme spát, ale já zase přece jenom přitom s vámi se podívám doma.